Velkou dávku empatie projevili strážníci z České Lípy. Postarali se o ženu, která se ne vlastní vinou dostala do problému. Od léta do podzimu se toulala po městě, vyhublá, zraněná a dehydrovaná. Místo pokut ji dostali do bezpečí. Na stará kolena se dostala na ulici. Popravdě řečeno, nikdo neví jak. Je psychicky nemocná a komunikace s ní je jen velmi obtížná. Strážníci ji na ulici vídali téměř každý den a pravidelně s ní mluvili. Lidi bezdomová v České Lípě tak nějak známe a monitorujeme. Objevila se stará paní, hubená, hladová, dehydrovaná. A strážníci si začali všímat. Je to asi 4 měsíce, to znamená od července letošního roku. Na rozdíl od ostatních bezdomovců byla stařenka naprosto specifická svým chováním právě k policii, což strážníky přimělo k zamyšlení. Vzhledem k tomu, že z této paní nikdy nebyl cítit alkohol, vždy se ke strážníkům chovala slušně, tak jsme začali i přemýšlet tady, jak je možné, že takový člověk se dostane lidově řečeno na ulici. Výjezdy, kdy lidé volali, že nějaká starší žena leží nehybně na lavičce, se ale stupňovaly. Strážníci vyjeli na toto oznámení, paní Jolanu sebrali, posadili na lavičku, paní Jolana opět nic nechtěla, byla spokojená, byla slušná a seděla na lavičce. Když ji odvezli do nemocnice, během několika málo dní se opět ukázala na ulici a po pár dnech byla opět zbídačená. A tak strážníci konali. Jednoho dne se otevřely dveře šéfovi kanceláře a přišli dva kolegové, kteří mu jasně řekli, že pokud paní Jolana zůstane i nadále na ulici, při dalším výjezdu už nemusí být mezi živými. Měla problémy s nohou, kdy už tam bylo vidět zanícení a jako v celkovém stavu byla špatná. Tím pádem se rozjela taková mašinérie, která měla za cíl dostat paní Jolanu někam, kde jí bude líp, kde o ní bude postaráno, a nebo na té ulici. A právě tento krok nikdo z městské policie dělat nemusel, vzhledem k tomu, že Jolana nikdy neporušovala nařízení a hlavně vždy byla naprosto bezkonfliktní, mohli ji strážníci nechat dál živořit. Rozhodnutí šéfa bylo ale jiné. A paní Jolana skončila v léčebně dlouhodobě nemocných. Je potřeba poděkovat zdravotnímu personálu z nemocnice, léčebně dlouhodobě nemocných, psychiatrickému oddělení, kteří nám vyšli ve všem vstříc. Bezdomovkyně je dnes naštěstí v bezpečí a je o ní dobře postaráno. Už se nestane, že by jí strážníci našli na ulici pomlácenou a zbídačenou. Náš štáb se vydal za Jolanou na místní LDN-ku. Pořád nepřijdeš na ulici, že jo, paní Popeska. Určitě tady líp. Máte tady teplo, stravu, pití. A co, že jste byla potlučená? Co se vám stalo, jestli můžu vědět? Já jsem hodně byla, nevím. Vy jste tam potom přišel, ne? No. Že jo, no. Pán přišel. To byla jak mrtvá, ale mě ten pán viděl. Nechytal o tom a jsem. Tato pána Boha, nový mozk, rád mu děkuji za všechno. Peníze jsem neměla být, to jsem. Ale nic jsem neměla, ale ten pán mě dělal mobilné dvíla do teď. Tato žena měla obrovské štěstí díky lidskému přístupu šéfa místní policie, který i nad rámec své práce společně s kolegy jednal tak, aby ji dostal do bezpečí. Naše televize se rozhodla za jeho čin potěšit ho předčasným Mikulášem a Ježíškem v jednom. Jak jsem se bavil o té vaší lidskosti, že vám jsou lidi stejní. No, teda, pánové, pro vaše děti. Tak to vám moc krát děkuju. No nemáte za co, mrkněte se na to. Teda, tak to děkuju. Tak to jsem nečekal. To jste mu udělali obrovskou radost. Děkuju moc. Máte za co. Tak jo. Díky. Jak sami vidíte, i mezi takzvanými vyběrači pokut, jak je mnozí nazýváme, jsou ti, kteří mají srdce na té správné straně. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.